Dobrý den, přátelé. Nevím, jak to máte vy, ale já prostě čas od času dostanu úplně hroznou chuť na bramborový placky. A proto si je dneska udělám s váma. Co na to potřebujeme? Jedná se v podstatě o klasické bramborové těsto. Takže brambory uvařené ve slupce, oloupané, propasírované. Já to úplně ze všeho nejraději nechávám do druhého dne trošku ty brambory vychladnout, oni trošku proschnou, potom se to těsto dělá podle mýho názoru o hodně líp. Jak jste viděli, tak už jsem brambory osolil. Teď přidám vajíčko, zamíchám. Všichni víme, že když se připraví bramborové těsto, tak jakmile se zamíchá, tak už je potřeba ho potom hodně rychle zpracovat, protože ono měkne. Já použiju tady tu pánev, kterou už si takhle dopředu rozehřeju. A samozřejmě vždycky máme možnost opíct na přepuštěném másle nebo na sádle, anebo takhle na sucho. Takže můžeme tady společně vyzkoušet vlastně víc variant. Ono nám to trošičku bude připomínat to pečení na sucho. Je to taková těžká litinová pánev. Jak můžete vidět, teď už jsem si to přendal na tu pracovní plochu. Těsto mám víceméně hotové. A je samozřejmě mnoho variant, jak ty bramborové placky můžu zpracovat, nebo na co je můžu použít. Vlastně velice často v kuchyni používáme bramborové placky i jako přílohu. Můžeme v podstatě si představit třeba nějakou vepřovou pečení, kde místo bramborových knedlíků připravíme bramborové placky, určitě i třeba k nějaké omáčce. Fantazii se meze nekladou. Řeknu pečená panenka, houbová omáčka, bramborové placky, zelené fazolky nebo něco takového. Vyválím. Pánvička už se mi pomaličku rozehřívá, nebo spíš hodně rychle. Vykrojím si takovýhle pěkný, kulatý, skoro by se mi až chtělo říct bramborový lívance. A jak jsem říkal předtím, na sucho je opeču. No, další varianta ovšem je, a to je ta, o který jsem mluvil spíš na začátku, že ty bramborové placky vlastně máme jako samostatný pokrm. Takže si uděláme dobrý bramborové placky a potom je servírujeme například pouze promaštěným, přepuštěným máslem nebo rozpuštěným máslem, sádlem, s cukrem třeba. Můžeme dělat i na slanou, například s takovouhle zakysanou smetanou, s bylinkama a s česnekem. Nebo samozřejmě na sladko, velice často třeba s povidlama. A nebo třeba jsem i viděl takovou variantu, že byla česneková pasta a povidla dohromady, což mi přišlo hrozně zajímavý. A vlastně musím říct, že se mi to velice líbilo. No a nebo připravíme takovéhle lokše, což je v podstatě taková velká bramborová placka, skoro až jako palačinka. Čerstvě opečené placky pomažeme buď přepuštěným máslem, jako mám já tady, anebo třeba sádlem, hlavně teda u těch lokšů, kdybychom je dali jako přílohu ke svatomartinské huse. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.